Když byl v listopadu roku 2009 zprovozněný obchvat České Skalice, došlo v měsíci dubnu 2010 i na generální opravu hlavní komunikace v našem městě. Dodavatelské firmy začaly nejprve rekonstrukcí chodníků, na kterou z městské pokladny bylo uvolněno 200 000 korun. Potom silniční frézy odstranili nevyhovující asfalt a na uvolněné místo pokládal finisher nový živičný povrch. Přestože byla hlavní komunikace opravovaná od Rozkoše až po Velký Třebešov, byl provoz přes město omezován jenom v nejnutnějších případech. V tomto roce zavítal do našeho města filmový štáb společnosti Pegas, aby v místní základní škole na náměstí využil interiéru v několika scénách ve filmu Bastardi. Nový český film vznikl na základě předlohy náchodského rodáka Tomáše Magnuska, který si zahrál jednu z hlavních rolí. Hned jak českoskalický fotograf Ivan Vávra dokončil rozhovor pro regionální noviny, měli jsme možnost zachytit při práci na tomto filmu také skvělého pražského herce Jana Potněšila. Pracovníci Textilního muzea a Muzea Boženy Němcové připravili na dny 27. června až 8. srpna roku 2010 výstavu nazvanou Umění vlákna. Vernisáž zahájil ředitel Muzea Boženy Němcové Milan Horký. O hudební a taneční program vernisáže se postarali žáci základní umělecké školy z Nového Města nad Metují. Ředitel Textilního muzea Vlastimil Havlík ve svém vystoupení představil tvorbu 25 výtvarníků, jejíž tapisérie, koberce a artefakty byly do České Skalice zapůjčené z polského města Kovary, kde proběhlo 35. textilní sympozium. Letos už po čtvrté se v areálu restaurace Tropikál uskutečnila charitativní pouť. Přestože ve dnech konání akce 9. a 11. července panovalo obrovské vedro a nedaleká vodní nádrž rozkoš vábila, uvítali i letos organizátoři jak slušný počet diváků, tak také účinkujících, kteří tady vystupovali bez nároku na honorář. A opilci si lížou rány nad obzorem světa, je to za náma. Smyslem pořádání této charitativní pouti v České Skalici je pomoc handicapovaným. A tak díky originální myšlence organizátora Michala Ulricha a jeho spolupracovníků bylo možné zdravotně postiženým spoluobčanům předat šek na 20 000 korun. Odměnou všem, kteří jakkoliv přispěli, bylo osobité poděkování Pejti Horáčka. Víte, co se stane ze Sněhurky, když do ní udeří blesk? Ne, nevíme. Popelka. Blížící se konec roku přináší vedle horlivých příprav na Vánoce a Silvestra také možnost příjemného kulturního zážitku. V roce 2010 měli příznivci sborového zpěvu příležitost navštívit maloskalický kostel na Nebevzetí Panny Marie, kde dva sbory předvedli svůj repertoár. Z Prahy do České Skalice přijel vokální a kapelový soubor Gešem, vedený sbormistrem Markem Šlechtou.
Jedinečnou sváteční atmosféru vytvořilo pěvecké komorní sdružení Cantus z Jaroměře pod taktovkou Pavla Smékala. Českoskalickému publiku předvedl soubor několik českých i světových písní z období od renesance až po 20. století. A tak brilantní výkon jaroměřských interpretů byl tou nejlepší tečkou za rokem 2010.